je silná kombinace. Za 15, jo, jako, to je šílený to, co on tím dává. Jak moc blízký vztah máš se Satanem? 1 z 10. Nebo 1 až 10. Jde si ho brát. Já jsi tam zazdělo z pozadí, tyjo. A není jenom, ta není, aby... Na koho troubíš ty? A vím, že jako jet už, nebo? My tam ještě nejsme. OK. Sorry, důstojníku. Safe. To jsem přesně plánoval. It is a great day for our comrades. OK. To bylo tady, ne? Nezobrazilo se vám to tady na boku. Mumlinko na mě mluví ze spaní. Lajkovou loď. OK. Co to je, ty? OK. To by nebyla Ubisoft hra, aby tam nebyl bug. Vznášející se miny vodní. OK, to jsou spíš vzdušní miny, ne? Asi to přeblokujeme. Použijeme tohle a tohle. Jo, to bychom mohli přežít. Jo. What? A 12? Dobře. 28? 34? Je kaput? Bude to tak fungovat? Bude to fungovat úplně jinak, než jsem si myslel, ale vyhráli jsme. Tak jo. Jo, ne, jenom do 2 týdnů zkoušky, aha. Fucked up. Koule dá doktor do soutěže Mumlinku. Jo, a zadarmo. Aby se mě zbavil. Bez komentáře. Au. Nechce Mumla ještě tu známku v uchu z daty o dojivosti. Pomoc, streame! Byl jsem napade. Kdo to byl? Ban hned. Sorry, Edle. Ano, už tam jsem. Rip. Ještě tady. Už. Do krytu jedle. Se jmenuješ Parfante 1, malej tady. Smrk 1900. Počkej,
Ty chceš ten nos? Tady mám náušnici, jo, ty chceš ty náušnici na ten nos. Jo. A ty jsi, nejsi baculatější? Au! Blbe. Já myslel na tý... Tady, ne tady. Ne, to je stejný. Jako, to je jedno. Jako stejný jako on, to jo, ale jakože jestli to nechceš jako udělat jako... Tu kumku jako... Hubenější? No. To je jedno, to ne? Je, no, ne, to je dobrý, jedno. Okay, to jsem právě myslel, že chceš. V pořádku. Chceš vidět, jak zabiju chlapa tuškou? Fucking John Wick. Wow. Power of grappling hook. Whee! Neměl? Hello. Hello. Jak to bylo? Alt, shift, levý. Ha! Tak, super. Já jsem tušil, že mě někdo zabije asi. A Mumlinko 4 hodiny, 4,5 hodin kempovala u počítače a hrála si Graveyard Keepera. Ano, po 4,5 hodinách jsem tě vyhodil, protože jsem měl absťák. A protože jsem potřeboval natočit video ještě dneska. Tak, no a teď se, a tak... A jo, taky. Hele, ticho tam vzadu. Se rozpěch zítra, počkej. Ty... 70, tak určitě. Jo, 70 je dobrý nápad, 70 je výborný nápad. Tak nic. Příště. V pořádku. No. Yes. Haha. Aha, už jsem si myslel, že jsem zemřel. Ne, nezemřel jsem. Jsem jenom dementní. Přátelé, s tím jsou furt problémy, s tímhle, s tím Yodou. Hele, jak mu stoupla lojalita, když jsme mu dali funkci. A teď dokonce chce být... No tak jo, dobře, budeme přátelé. Vaše loďstvo nemocné, si chtěl říct. Zemřel. Týden potom, co se s námi stal přítel, zemřel. Co on dělal? Archiatros, okej. Okay. Jo, a on byl minister zdravotnictví. Tak tam dáme jeho potomka, ne? Nebo minimálně z jeho rodiny. Hejzle, malej. Oni se strašně rychle kopírujou. Hnus. What the fuck? To je ryb, ne už. To neplatí. Už byl konec. Podají furt Prime furt přibývá mana, i když je po boji. Prime furt přibývá mana, i když je po boji. Taky plikvání trošku. Jasně, pocintej se, doktore. Wait, what the fuck, kde jsou?
Minecraft, možná vlezu na chvilku. Na chvilku, jenom postavím. Zase na celý den? Na celý den, jsem to byl chvilku. Nevím. Ale kouknu se tam na pár minutek, jenom nic moc. Ne, jenom tam prostě dám věci do toho. No, zkusím ten od Angli. Ale ty si hraješ celý. Kolik tam máš nahráno? Málo. Kolik máš nahráno na tom Pokémonovi? Dohromady dneska? Dneska. Jak dlouho si pařila na Switchi? Jenom 8 hodin. Jenom 8 hodin. Ty vole. 5700, OK, zkuste nás někdo napadnout. Že já nedržel hubu.